Já dneska si jdu zahrát na PS5. Hej, PlayStation 5. A budeme hrát takovýhle Minecraft. Takže opšu. Samozřejmě dajte like, odběr. Musíme, když si ten zvuk vzdáme. Co bylo? A Minecraft nebylo. A jelikož jsem si rychle zvedla postel. No. Dobra, tady si dáme. Tady se nevyspíme snad. Počkejte, já mám tady u sebe nějaký bloky. Takže ty by se tady mohl dát. Tak, dáme si. Že si survival nemůžeme dát. Dobrá je ráno, pěkný ráno. Dobrá, máme znova survival. Au. Musíme dohrát Minecraft a zabít Ender draka. Tady jsme začínali v minulé části, ale jak se stalo? Všech dva na teď. Založíme. Čemu se směš, mami? Nic se nesmějem. Musíme dohrát Minecraft, tady je něco jiného. Musíme jít tam na tou horu, kde jsme tady byli. Ježišmarja, jsem spadl do vody. Můžeme jít. Jak vidíte, je to fakt super hrát. Čau. Good job. Dobrá. Co mi len stalo, jsem si myslel, že se stebnívá. Tam je co. Tam se můžeme jít tam. Tady bude strašně moc. Tady je lávový jezero. Tam jsem skoro spadl teďka. Tak. Ne, tyhle. Nice. Jedno uhlí. Já jsem to hovoril s panem. To je Google, nice. Hrám to teď na PlayStation, teďka nehrám to na počítači. Kolko tu je toho uhá, ty kokso. Ježišmar, to jsem se podkopal. Jsem to nebude žádná porábka, že fakt upadnem do bedrock väzenia, tak po onej. Jak sa volá serial Curryho. Ale vidím, že jak se volám, že jo. Já se volám serial Curry. Nevolám se serial Curry. Takže jelikož teďka si musím držet to uhlí teďka. Kolik je toho tady uhlí? Myslím, že už bude stačit jít na ten blok. Já jsem si měl crafting table. Dobrá, to je dobrý. Je to dobrý, že tady je tak veľa uhlí. Já se nestěšuju, je to dobrý problém. Co děláte srandu? Tolik uhlí! To ani svět neviděl. Štěstí mi nemal ani bouchal. By som mu nikdy neveril, protože jeho videá sú fail. A úplně ho neznášam. On si stěhuje ty jeho módy, které chcem aj já. Protože to si nabíde zradu tak veľa uhla, to bylo tak veľa diamantov, tak sa fakt teším. Máme prvé 2 emeraldy. Fuj! Co to je? Ježišmarja, sa celé teším. To si děláte prdel!
Kolik je to tady? Šmaria. To je úplně hrozný. Kolik mám teďka? Tady vidíte, že mám už emeraldy. Tady 2 emeraldy. Vezmeme si štorčky. A torčky sa nedajú dať do druhej ruky. Zakra. Sakrament. Sakrament. Sakrament existuje. To je youtuber sakrament. Ne. Hurá, konečne si nie dole. Okej. Dobre, tu už bude končiť. Čiže jak to bude zložiť? Tam 24 hodín! Nie. Budem sa mi nepokázať krumpáča, no. Keď nebude večer a nezabijú ma, nie? Dobrá. Ďalší uhlí. Na co? Na co mi to bude? Na co mi to bude? Na co? Dobrá, ale toto už bude stačiť, keď to doťažím. Dobrá, hlupejšie už nie.